Vlastně učil je tomu,
připomíná tady to chodítko, že je vlastně učilo tomu, jak být věřící, to má Alia. No ale když odešel do nebe, tak je nechal samotné, aby už v té víře takzvaně chodili sami, aby už věřili sami za sebe. Jo? To je něco podobného, jako třeba teďka, když jdete do kostela, tak vás asi vedou rodiče, že? Jdou s vámi. Přivádí vás rodiče. No ale jednou, že budete velcí, tak budete do kostela chodit sami, ne? Budete? Jasně, no přesně, jasně. Budeme chodit do kostela už sami, protože se to naučíme. No a mezi tím je to krizové období, ta puberta, kdy už člověk se začíná učit chodit do kostela sám, ale ještě to není úplně jasné, jestli se mu to všechno pořád jen podaří zvládnout, ale musí se snažit, aby potom dokázal do kostela chodit prostě sám, úplně samozřejmě, tak jako třeba já nebo rodiče. Takže když pán Ježíš odešel pahukou do nebe, nechal to na apoštolích, abyste jim ukázalo, že budou věřící a budou se modlit a budou správně žít i bez něho sami. Neboli, že ta jejich víra bude dospělá, opravdová. Nejenom, že jim někdo pořád říká, co mají dělat, ale to správné dělají sami ze sebe. Nevím, jestli možná vám se občas podaří, že něco správného uděláte sami, že vás to napadne, nebo všechno vám musí říct rodiče. Už se vám někomu podařilo něco dobrého udělat sami, že vás to napadlo samotné. Jo, kýváte, že ano, že se to podaří. Takže vlastně postupně se to tak naučíte, že potom jako dospělí už můžete to správné a dobré dělat samostatně. Ale je tady přece jenom taková ještě jedna věc. Když to dítě už to chodítko může dát stranou, už ho nepotřebuje, začne tak jako by chodit samo, ještě to nejde úplně, ale už se